Takže čau lidi, tady jsem Mix, já si tam dalšího videa a dneska to bude opět talentka. Renderuju video, to bude možná trošku lagovat. No. Renderuju video. A je to teda na hodně málo FPS, takže já jdu vypnout render. Tak. Jsem vypnul renderování. A už to jde líp. Dobrý. Tak. Budeme opět s Poseidonem. Jako vždycky. Si můžete všimnout. Tak už na něm mám Job 87. Jsem s ním už trošku byl i na apkách. Takže mám v elementu 39 bodů, ještě bod, budu mít nějaký bonusy. Mám tady jenom 30% z levelu, dneska je středa. Ve čtvrtek, pátek možná nepůjdu už, nevím ještě no, jestli půjdu talent. Uvidíme. Mám 30%, nevím jestli dám do pátka level. Ale určitě bych chtěl dokonce brátně dát level 90. Což určitě půjdeš, tak mi napište do komentářů, za jak dlouho jsem schopen z toho bodu, co jsem, a za jakých podmínek jsem schopen dát level 90. No už můžem? Už, dobrý. Už, výborně. Tak, rezi mám na sobě světelný. Tak, uvidíme. Tak nám to dneska půjde. Nevím, jestli budu rageovat, uvidíme, jak tam to půjde. Nebudu to ještě tak řešit, už tak se asi klidně i bouchnu tady. Dělám dlouho. Často mě tady bouchnu do stolu. Uvidíme, jak nám to půjde. A už nám to jde úplně stabilně, bez toho renderu. Tak šup. Nás tam hoď. Výborně. Tak už jsem rád, že v komentářích podporujete, že už mi konečně píšete komenty mám moc rád. Proč by měli dva první? Nevidím důvod. To uvidíme, jak nám to půjde. No varách možná, ale ty nemáš celý nejvyšší level, takže jdu první. Myslím se, že tam bude nějaký shit SP od čínského dodavatele. Já mu rychle hodím. Tak, hodíme si buffy. A jsem zvědav, jak nám to půjde. A co teda máme klobouk Laureny, o kterém jsem mluvil v předešlém videu, 8 SP, kde jsem ho vzal, co všechno dělá, vysvětlil jsem to, můžete se na ně podívat. Ale klidně vám tady ještě rozkliknu. Tak, ale jdeme na to. Máme proti sobě vraha. Výborně, nesmíme se nechat nachytat, přesně tohleto, to udělal chybu. Krása, krásný stun máme, on nám dal šok. Nevadí, tohle byla chyba, nechal jsem se nachytat. On ještě nemá skok. Výborně. Uspeme. Tak, nás porazil, nám dal krvácko. On mě porazil, on dal krvácko, umí to za něj. No. Uznávám, je lepší. Uznávám, tohle nebyla moje chyba. Hráč je lepší. S takovýmto equipem mě dokázal porazit. Takže uznávám. Umí to líp. Vyšlo mu tam krvácko. Nebudu rageovat. Zaslouženě se vyhrál. Jako vidíme, kdo vyhraje. A mu hlavně vyšel dvakrát nabití, kdybych mu nenabil, tak bych ho možná dal. Ale tak o tom to je.
Tak, to máme, my máme mnicha, jo. Výborně, výborný snipe. No, tohle byla chyba. No, má krvácko, ne? Má. Jo, to je ten hrdina, ne? Tohle to myslím, nebo není? Já už nevím. Nebo to je ten byl se mnou, ne? To je ten dobrý. Já už nevím, jestli já tak mu asi křivdím. Nevím. Koukám, že má docela dobrý asi rezi. 12 mu dávám. Ale prohráli jsme. Nestihl jsem ho umlátit. Byl lepší ten jejich vrah, no. Byl docela dobrý, co šlo. No. Tak jdem dál. Jsme jenom rodka. Vidíme, jak nám to půjde. No, už jsem mluvil. Tak, uvidíme, jak nám to půjde. Máme buffy VK, což je velká dobrá věc, já jsem je neužil, já jsem se nevyhloval. Ale tam i větší damage je tam všechno. Ježiš, to je ten vrah, jak to umí, co? A on hnedka skočí, ne? Jo. Aha. Musíte číst toho člověka. Akorát skopat. Yes. Tak teď už ne. Teď bude skákat. Byla chyba, hochu. Teď skočí, ne? Jo. Teď na tebe asi vyzraju já. Ano. Teď jsem ho obehrál já. Víte, že to je prostě o tom, jak to prostě použije spely, k tomu videu samozřejmě stuny. Výborně, má stun. Už nemá. Teď na mě použije to obrácení. Dobrý. Jasně. Já bych s dovolením tady uspal. Použil si Raloka s dovolením. Tak, krasa. Výborně, nenachytal jsem se. A hop. Výborně, má stun. Ne, nespalit. Tak, dáme slow. Nevím, co tohle dělá, asi to taky něco dělá. Tak, nechytal jsem se. Pojď ke mně. A ode mě. Damage. Autétek. Výborně. 2000, to je dobrý damage. Ne. Oh. Když jsem se nachytal, nemusel jsem jít tak ubráno. Ježišmarja. Tady toho vádu. On má toto, no samozřejmě si skoč do venitelnosti, to je. To nebudu komentovat. Nebudu opět komentovat. Nevím, jestli se dá nakliknout, ale nebudu se k tomu opravdu vyjadřovat. Nějaký neviditelnosti. On ho teďka než zabije, takže dobrý. Předpokládám, že ho zabije.
Jak si můžete všimnout, tak i střída mága je docela dost silná, jste viděli. Já jsem zabil vraha a gladiátora, pokud víte, jak to PvPčka hrát. Tak prostě je to úplně normální třída a nepotřebujete nějakého nubského lukostřelce například. No. No. A ho snajpnu žralokem. Jo, win, dobrý. Uf. O, tak dobrý. Ale už je druhý win, dneska bude dneska bude ta bednička, ne? Ne. Tak bude první win, tak ještě musíme z těch 3 PvP, který půjdeme, musíme dát ještě win, aby jsme mohli otevřít tu bedničku za těch 25 letech. Mohli by nám padnout velký safír. Ještě nemám po sobě, myslím, žádný toko. Což je hrozný. Ale jak budu chodit 90, tak já prostě budu glacerky otevírat a budu si dělat z toho Poseidona, no. Výborně. My jsme zase s Rastíkem. Jo, ono to zalo jeho, jo, zmrda. To je jedno, to budu stát. To nabufuju. Stojíme na něm. Jsem si mohl si zesík. Na mílu to by bylo zajímavý. Stihne, výborně. No tak to asi usednu. To já nechci jít třetí. Běžte do hajzlu, ale... No, on chcípne, no já to tam potom vybojuju. Hoď, zabij toho hráha našeho. Zab ho. Teď nic nedělej. A teď ho rozbí. Skoč na něj. Výborně. Ne, on má krvácko ten než. No, teď mu nabil. Ježišmarja. Já nechci šeptat. Tak. To světlo proti stínu. No, dobrý. A teďka to ještě to ano nemá. Stín, že jo. Asi poradím s obouma. Takže jsem ho zabil. Výborně. Takže jsme vyhráli. Tak, ještě 2 výhry. Ještě bychom mohli vyhrát. Máme dneska 2 výhry. Takže uvidíme.
Potřebujeme ještě jednu zlatou. Máme dneska 2 viny. Půjdeš první nebo? Ne? Tak já půjdu. Mohli bychom teďka znovu vyhrát. A... To no. Tak, uvidíme, kam to teďka půjde. No. To je tohle čekání, to je hrozný, já nevím, na co tady dávají minutu, jako. Teď mají ty SPčka nasazený, nevím. No, já jsem z 90, takže předpokládám, že teď nám bude taky 90. Bude určitě zase vyrovnaný PvPčko. Bude opravdu vyrovnaný PvP. Uvidíme. Šup. Výborně. To je 90 a potom, jo, to má jednu 90. Tak uvidíme, jak jim to půjde. Neměl SP kartu. Ale zase viděl jste kritikem, že to prostě dal. Co, nezavoláš si, co? Co divím, tyjo, že se nezavolá. No, dobrý win. Easy. Easy. Tak, máme tady 25 těch, můžeme se potom udělat chvilku bedničku. Jdeme tady naposledy PvPčko, já nevím, kolik mi to zabralo, 16 minut, no, že to bude zase klasický, asi 20 minutový video. Talentky. Dneska ještě natočíme jeden díl Subnautiky a pak půjdu asi expit, když mě to vůbec nebaví to expeň. Je to strašná nuda. Náš dneska vůbec expit nepůjdu, už na týden vůbec nepůjdu expit, já už nevím ještě. Mě to vůbec nebaví, mě to expeň. Ale prostě chci ten level 90 a musím pro to expit. Dobrý, nám to ještě tak vyhraje zase ten zvěd. Já často jsem v videích říkal zvědový lovec, takže se omlouvám. Ale obě je to stejná sračka, takže je to jedno. Tak. Jedeš rod? To je výborná písnička. Tak. To můžem vrhnout už. Nebaví fakt to čekání. Můžeme zkusit PvP prstínky. To už jsme mohli. Zkusit ty PvP prstínky. Ale mohli bychom je zkusit. Ale když já nevím, oni jsou asi ty klasicky lepší, co? Nebudeme dělat píčoviny. Ale to používejte, když dáte žraloka, má krvácko, jak ho uspěte a ono je to jedno, i když si sedne, tak mu to furt bude dávat krvácko, což je výborná věc. On mě trošku štve. Zase bar. Který zase bude sekat na 30 metrů, ne? Předpokládám. Výborně, 20 za 920, výborný damage, musím uznat. Ale tak on nemá 85 equip, to se musí brát. To je hrozný, jak vidíte, ty varové mají prostě strašně hápek. No, já mu taky nedávám zrovna moc. Má asi dobrý rezy. Chlapec, nebo je to taky var, že jo? Má brnka, má dobrý obrany v brnku. Já prostě to také hrát budu, já si vyhrát, já se nebudu hrát na hrdinu. Že můžu stát a nechat sebe mlátit. Bych potřeboval stun. Yes. Ale mi dal taky, no, jak je to na stejno. Akorát já mám mnohem méně hapek.
Dal mi šok, výborně, ale můžu od něj. Teď ho od sebe dám. Dobrý. Mám bonus na SP kartě k rychlosti. To taky miluju, on seká už je tamhle prostě. Výborně, teď si dal to. Teď mi musí vyjít stun. Chvilku počkáme, až bude u nás. Výborně. Krása. Nevím, z jaký strany pojede enemy. Tamhle. Ježíš mních. To je stejná sračka jak Poseidon. Má stunu taky. A ji uspím, protože já si potřebuji doplnit manu a trošku spelu. Chci si dát i bublinu. Sedni. Takže nic. Má moral, ale tomu nepomůže proti mágovi. Tohle je blbý. To končím, já nemám manu. Já jsem si vzít nějaký jídlo kvůli té maně, nebo to doplnění na tu manu. Takže... Já vůbec nemám, no. To je konec, ale nemusím ani utíkat. Konec, já nemám manu. Mě zabí. Já nemám manu. Že bohužel, měl jsem si vzít ty potky, co si příště vemem do talentky. Jestli se na to vzpomenu, tak příště do talentky vemu ty potky na manu, protože možná, že i to. Prostě i na to. I na ten heal, to jídlo. To je dobrá věc. Ale tarence se to používat může. Je to jako to volání, celá sviňárna, možná bych si vzal jenom ty věci na tu manu. Ale tak. Došla mi, porazili mě, nemůžu nazávat. To moje chyba, že nemám větší regeny a všechno. Vyhrajem podle mě. Kritikem 92 tomu trest, tak. Ale tenhle to je Darknessák, takže nebudu se vyjadřovat. To bude zajímavý. 2 světla. Myslím, že ten var vyhraje. No když nemusel by, no. Já bych dal Roy, hele. Jestli ho máš. Teď už ne, no. Blbý je, že ten arcimák nemá žádný stun. Aby tebou bych použil teleport, hodil si ho. A já nevím, jestli to tady jde vlastně. Myslím, že to fakt, ale to jde, už jsem tady používal. To prohraje. Ten mák. Ale ten arcimák není zase nějaká extrémně dobrá karta na PvP. Nebo ona bude, nebo někomu prvá vyhovuje, abych tady zase neřekl něco špatně. Nebo prostě něco, co se někomu nelíbí, jo, ale mně nevyhovuje prostě ten arcimák do PvPčka. Mně přijde prostě to nemá stuny, které jsou třeba na mágovi a tohle. No, máme teda 25 těch zlatých. To nedává, ten rošťák nedává. Jo, dává ten rodový štít, ale nedává to požehnání, ne? Koho je? To se mi nedává to požehnání, tohleto malý. To je jedno. To je tady příslušenství, že jo? Vstoupit a tuhletu produkce. Který jdeme vyrábět. Šup. Výborně. A myslím si, že můžeme i tuhle. Výborně. Tak. A můžeme teda otevřít. Otevřeme si nejdřív tu stříbrnou. Mám padla užitečná medaile. To je 500 bodů. To je nic moc. A tady nám může padnout něco z tohohle. Já bych chtěl... Safír dokonalosti. Obrovský zotavující nápoj. 50 reliku, jo. Ok, to není špatný. Stopráky budou aspoň z toho dobrý. Se hodí. No. Počkat, já mám nápad, napíšem anonymovi, jestli si dá VVP.
No, jsem by napsal. Nevadí. Pojďme na to. Takže s tím já se s váma rozloučím. Jestli bude PvP, jak si to natočím, asi nevím, uvidím. Takže tím já se s váma rozloučím. Tohle videa. Možná bude jedna talentka. A čau čau.